Rádia Fanda a jeho česká banda, odpolední vysílání Rádia Impuls. Pátek 5.5. vyšla nová deska skupiny Divoký byl, jmenuje se Tsunami, předznamenává i písnička Kořela, to si teď zahrajeme. Ještě větší radost máme z toho, že do studia přišli Vašek Bláha a Štěpán Karbulka, členové kapely. Dobré odpoledne, pánové. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Poslouchej, Vaško, ty máš fousy, to... Za jak dlouho tohle to, jak to trvá dlouho, než to naroste? 2 roky a tady se mě lidi, jak se to docílí. No. Nestříhat. A nedat na blbé poznámky. Jak dlouho to ještě hodláš pěstovat? Já už to hodlám každou chvíli schodit, ale vždycky mě někdo vyhecuje, jako říká, že to je strašný už to uholat, a to mě vždycky vyhecuje, abych to ještě neuholil. A to je sázka, no to není sázka, to je jenom taxis. Ne, taxis. Štěpáne, ty máš zaděláno a to nebude pokračovat tak, jako Vaška, to je... Jestli vidíš, tak to udržu, že? Jo. Můžete se na to podívat, děkuju. Abyste to viděli na našem Facebooku, už je fotografie, můžete tam položit kapele otázku. Udělal bych takový experiment, jestli budete souhlasit. Já bych pustil to novou písničku Kořela a nechal bych zapnuté mikrofony. Že byste v průběhu té písně, to bude poprvé v historii, mohli tu písničku komentovat. Třeba když tam bude solo, že byste řekla, tohle se mi povedlo, co? Tak jo. No, že by posluchači měli ještě druhý zážitek. Komentovaná novinka, jo. Teď ve vysílání Rádia Impuls od kapely Divoký byl. Slyšíte solo na kytaru? Hrané na kytaru Fender. A aparát z roku 60, též Fender. Super reverb. Přichází text. Moje žena říkala, život je krásný, užívej. I když si trochu kořala, to je o tobě. Přesto jsem si tě vzala na kytaru do rána. Tak je o tobě. Hraj a zpívej, na. Hraj a zpívej. Ano, tak to je. To vždycky jsem si přála. Mezihra jedno kolo. A jdeme dál. Nikdy neubírej plen. Motocykl. Na cestě za štěstím. Cestě za inspirací. Ta šance se nevrací. A taky necouvej. I když to budou chtít. A oni budou. Až ti bude ouvej. Po mně se můžeš opřít. Refrén. Co chceš si přej. A já to udělám. Jakoby si můj snílek. A život vlám. Třetí žena. Než to můžem mít. Nic víc nemusíme. Akorát žít. Pojď, Štěpán Víksik. Něco mezi solem a vyhrávkou, kytara opět Fender. Skvělý hosta. Jsi číslo, které je milostná. Taky jsem ti chtěla říct, že tě budu milovat. Zde měl být host. Takovýho, jaký jsi. Žena. Úplně nejvíc. No, jsem tam já. Žádnou jsme nesehnali. Abys mě měl taky rád. Takovou, jaká jsem. Říkám já, to jsem já. Věrně a na pořád. Co chceš si přej? Co chceš si přej? A já to udělám. Ty jsi můj snílek. Říkal Fanda, taková letní atmosféra. Velikej, velikej. Kde všechno může mít. To byl Jurda, velikej, opakovat Jurda, náš basista. Akorát žít. Dobrá co slova. Chceš si přej? A já to udělám. Původně tam měl být akorát umřít, ale pak jsme to přehodnotili, že chceme být pozitivní, proto to máme dnešní sféru. Jdeme pomalu do finále. Nic víc nemusíme, akorát žít. Vyhrávka, Fender. A konec. Pánové, já bych vám
úplně zatleskal. To bylo poprvé v historii. Komentovaná premiéra písničky ve vysílání Rádia Impuls. Štěpán Vašek z kapely Divoký byl hosty odpoledního vysílání Fandy a Bandy na Rádiu Impuls. Nová deska Tsunami vyšla v pátek, řekli jsme písničku Kořela komentovaně, už i na našem Facebooku se k tomu mohou vrátit naši posluchači a k tomu předpokládám, že již nová deska, tak jedete turné, začínáte někdy na konci května. Přesně tak, začínám 25. května v Plzni, což je čtvrtek, pak jedeme až vlastně do září, to turné má 23 koncertů a máme ho vymyšlený takže plošně po celé republice a končíme 2. září u nás v Úvalech, Praha Východ, malé městečko hned za Prahou, kde vlastně to bude celý finišovat a tam si chystáme prostě asi tu největší show. No. Má to jednu oběť, že vy kvůli tomu nejedete žádné festivaly, je to kvůli tomu? Co? Ano. Jo. No, tak aby jsme to pokryli, že to jsme právě záměrně nejedeme, protože máme svoje, takže nepojedeme ještě na festival, že to už bychom se křížili v těch městech a tak dále. Takže to je jako strategie. Festival zase pojedeme příští rok. Už se mi opakovaně stalo, že jsem někam přijel a pořadatelé mě upozorňovali, hele, to pódium, to jsme si, ono pro pořadatele to asi má jiný rozměr, říkají, to pódium jsme si půjčili od Divokých bylů, na tom hrajou Divoký bylové. To vaše pódium, to je vaše vlastní, to je nějak unikátní, nebo? Ne, to není naše, my si pokaždý pronajímáme úplně jiný. Podle mě lhal. Oni kecají. My když se ho pronajímáme to pódium, tak nám se říkají, hele, na tom pódiu hráli Kabáti. Jo, tak. Píší tady nějací recenzenti, že to nejlepší na desce. Nevím, jestli se tím neurazíte, nějaké Odrhovačka. Ale ona se tak jmenuje písnička, prej, Odrhovačka, jo? Ano, ano, ano. Co to je za písnička? Je to Odrhovačka, to je všechno, co jsem to, to je písnička, která se tam málem vůbec nedostala, protože... To je taková Odrhovačka. Protože nebo nám producentovi přišla nejslabší. Tak to vidíš, jak je to všechno na ruby. Ne, a kdo z vás je největší kořela v kapele, když jste si říkali, že to o tobě, Vašku, to fakt? No já teďka držím půst, teďka sekám latinu, ale až pojedem turné, tak se o to opřu zase. Štěpán běhá, u tebe jsme mluvili o vousech, Štěpán zase hubne. Mm-hmm. Jste všichni najeli nějaký zdravý život. Ne, my jsme včera měli zkoušku a zrovna jsem zjistil, že budeme vlastně hrát 2 hodiny, takže to asi nebude úplně sranda. Tak asi začnu chodit teďka. Jo. No, když jsi říkal, že lítáš, ty jsi teď otec téměř na plný úvazek, jak to zvládáš? No naopak, já si to užívám. Mě teďka nejlíp, jak mi kdy bylo. Perfektní úplně, jsem nadšený. No ale přece jenom ten muzikantský život, skloubení s rodinou, není to asi úplně jednoduchá věc? No tak jako není to tak strašný. Já bych řekl, že to máme možná lepší než normálně pracující lidi. Já jsem pryč prostě akorát v úterý, ve čtvrtek, v pátek, v sobotu. Super. Takže mám oden víc, vlastně oden víc než normální. Nemám úplně přehled o tom, jak se to změnilo v celé kapele. Štěpáne, ty ještě nejsi rodič. Ne. Ne, a kluci v kapele, ti ostatní? Jo, máme hodně dětí už. Asi 2 lidi nebo 3 lidi. Já a Bubeník bez dětí. Nemají děcko, jinak jich máme. Můžete založit druhou kapelu. Dětskou. Vy jste vystupovali třeba s Honzou Kiskou Veselým, ještě si dělal v kapele Medvěd 09. Pořád ještě s tom jedete? Tam chodím jenom, když kluci mají nějaký výroční nebo tak, protože se nám to prostě tluče ty datumy a to už bych absolutně nezvládal. Oni mají už za mě náhradu, takže mi tam mají nepotřebují. Já jsem to mezi tím zapomněl, tak teď už se tam i trošku bojím, protože prostě. Posluchači, říkal nám tady Karel Gott, že má takové sny do dneška, že se mu třeba v noci zdá, že přijde na pódium, kapela hraje a on nemůže poznat, co hrajou a nemůže se chytit, jeho to provozí úplně zase. Máte takový muzikantský sny? To nejsou ani sny, mě se kolikrát normálně stalo. Přijdeš největší. Je to už jsme my. To musíš dojít takhle ke kámošu, říct, hele, prosím tě, co je to za pecku? Takže je to běžná věc, že prostě zapomeneš třeba v tu chvíli ten mozek, než se přepne z režimu do režimu, že vlastně nevíš, třeba zapomeneš slova, nebo nemůžeš se chytit. To mě se stává často, ale máme obrovskou výhodu, že prostě zpíváme všichni. Už to mám tak nasvědčený, že vlastně stačí mlčet a ono to naběhne nějak. Nechci tady jako probírat jednotlivá slůvka, ale znáte nějaký muzikantský vtip, který se dá publikovat? Jo, takový nejklasičtější, nebudu všichni ale znát, tak se potkají 2 kámoši a ten mu říká, hele, tak jsem si koupil tu vaší novou desku, to je to, jak to říká, tyhle, tak to zbyl ty. Díky. Jde tak kluci vůbec sledovat hokej, zajímá vás to, mistrovství světa v ledním hokeji? Já mrknu až na finále asi. Jo, tam rovno pojedete zahrát, co? Je to strašně to... Co? Neviděl jsem to ještě. Zanerguje. Skupina Divoký byl, Štěpán s Vaškem slíbili, že nám tady zahrajou písničku Plakala. No tak my to tak uděláme. Můžeme, živě to vysíláme na Facebooku. Připojte se. Ještě ne. Tak teď.
Toužila, kroužila, kryla mi záda, souložila, kouřila mě, měla mě ráda, poháněná chtíčem vrněla jak káča, moje milá plakala. Utíkala pryč, nevěděla kam, pletla na mě bič, já byl na to sám, poháněná chtíčem vrněla jak káča, moje milá plakala. Bezvěra. Modlila se, hlásila se o svý práva, motala se na mý trase, byla to tráva, poháněná chtíčem vrněla jak káča, moje milá plakala. Všichni! Moje milá plakala, moje milá plakala, moje milá plakala, moje milá plakala. Pozdravuj, pocestný, svět je malej, dokonalej. Pozdravuj, pocestný, svět je zlej, co když se nevrátí, co když se nevrátí. Moje milá plakala, co když se nevrátí. Moje milá plakala, co když se nevrátí. Moje milá plakala, co když se nevrátí. Nevrátí, nevrátí, nevrátí. Hop, hop. Konec. Skvělý, divoké byl živě na Impulzu. Zlatá česká klasika, nastává čas sloučení. Budoucí zlatí čeští klasici jsou tady majitele jednoho zlatého slavíka, skupina divoké byl. Na to, abyste byli zlatí klasici, tak vlastně musíte hodně zestárnout ještě. Ještě 17 let se tady musíme potkávat asi a potom Impulzovic krabička, to je tutovka. To vydržíme. Máte pocit, že se umělec má vyjadřovat k politické situaci? Já mám pocit, že rozhodně... Ano. Jako, já bych řekl, že ne. A udělali jste to někdy? Teďka se to řeknu hrozného. Ne, my jsme si kdysi dávno řekli, že tohle to dělat prostě nebudeme, protože prostě to nám jde o něco jiného. To si řekl moc hezky, spoustě lidí si promluvili z duše, je to politicky dusná atmosféra, tak jsem rád, že jste ji odlehčili písničkou živě zahranou ve vysílání Rádia Impuls, ať se daří. To byl playback. Vy jste to poznali. To i na Facebooku, že? Ať se to podaří s vaší novou deskou i na turné od 25. května, ať se posluchači těší. Budeme se těšit i my tady někdy příště ve vysílání Rádia Impuls. Štěpán Karbulka, Vašek Blaha ze skupiny Divoký byl. Díky, ahoj. Děkujeme za pozvání, ahoj.